No doufám, že nám fakt přijedete fandit na fotbal. To samozřejmě. Jako já? No. Ne, ty prostě tebe tam nikdo nechce. Všichni. Ty už tam nechceme. Huuuuj! Musli huuuuj! Ona. Ona tak možná. Já strašně ráda. A kdo toho teda má přijet? No tak čím si líp? Říkáš nejpušné. Ale je to říká vás. Čím jsi byla ona? Čím jsi tím líp, ale je dušné. Ta by mi kopala do nohou, když mě... Ne, tak tam se dá jít dobře do hospody. Když jste tam moc ožralý, tak to chráme za vás, no. Ty bysme nechytovali nebo milání, ty nemůžu tyhle. Natáčíš, jo. To jsem si myslel. Takže to je poslední týden šermalu a první výpad. Tak jo, to je okay. Já se slyším.